Když přiletíte do Barmy dnes Myanmaru, asi vás hned překvapí, že všechna auta mají volant vpravo a jezdí se taky vpravo. Vůbec doprava působí dost chaoticky, kde platí právo silnějšího. Veřejně má však nějaká vnitřní tajná pravidla, protože nikde není vidět žádná dopravní nehoda. Ale pojďme se teď podívat na myanmarské dívky, jak o nich zpívá dívčí kapela Manama. Pokud se cestovatel rozhodne opustit zhruba milionovou Mandalay, která byla založena v polovině 19. století a krásně na to se stala na necelých 20 let i hlavním městem, ostatně tímto titulem se v Barmě může pochlubit řada dalších sídel, má na vybranou. Může zvolit letadlo, autobus, vlak nebo loď. Velkým lákadlem, kam dnes míří mnoho turistů, je jiné bývalé hlavní město Bagan, známý svým buddhistickými chrámy. Právě do Baganu teče nejvýznamnější řeka Irrawaddy a cesta lodí přijde na 15 000 místních kyatů, tedy asi na $15. Cesta trvá přibližně 15 hodin. Vyplouvá se ještě před svítáním a do cíle loď dorazí také už za tmy. I přes svou délku je plavba zajímavý zážitek. Loď totiž neslouží jen jako dopravní prostředek pro lidi, ale i zboží všeho druhu. Kotví proto na nejrůznějších místech, na níž by Evropan přístaviště rozhodně nečekal. Pro místní je příjezd lodi malý svátek a pro cestující je to možnost doplnit zásoby jídla. Napřed už také čekají prodejkyně ovoce a dalších pochutin, které se nesmlouvavě vrhnou na loď a za nevelký peníz se rovnou pouští do obchodování. Nutno podotknout, že barmské jídlo je velmi chutné. Řeka Irrawaddy je čilá dopravní tepno, takže cestou lze potkat plavidla nejrůznějších tonáží, od malých rybářských loděk až po velké nákladní pontony. Voda v řece ale čistá není a pít z ní doporučit nelze. Přesto provozovatelům palubního baru slouží k mytí nádobí a domorodci občas do řeky spustí plastovou láhev, ze které pak pijí. Lepší je dát si na baru pivo, i když přijde na zhruba $2,5, což je o $1 více, než kolik stojí na pevnině. Bagan byl od 9. do 13. století hlavním městem království Pagan. Je to na něm znát. Ve městě a jeho okolí je víc než 10 000 buddhistických chrámů, pagod a klášterů. Proto je lepší si na výpravu půjčit kolo nebo motokolo, která bývají v nabídce místních hotelů. V některých chrámech se turistů ochotně ujímají barmští studenti, kteří v rolích průvodců cestovatele důkladně zasvětí do historie. Vyhledávaným místem, zejména při západu slunce, je Baganská pláň, na níž je chrámů a pagod soustředěno přes 2200. Asi o 50 kilometrů dál stojí osamoceně impozantní hora Popa, na jejímž vrcholu je komplex klášterů, stůp a svatyní. Nahoře přebývají natové, tedy duchové všeho, na co lze jen pomyslet. Rozhodně není dobré si to s nimi rozházet, takže cestovatel by se měl vyhnout klení, zlým slovům, ale i třeba červenému nebo černému oděvu. Sebou by neměl nosit ani maso, hlavně vepřové. V opačném případě se takovému člověku může přehodit neštěstí.
Památky nejsou to jediné, co dokáže cestovatele v Barmě uchvátit, ale i příroda. Skvělým zážitkem mohou být třeba několikadenní túry po Šanské náhorní plošině. Nástupním nebo cílovým místem bývá městečko Kalo. V době, kdy byla Barma britskou kolonií, bylo město oblíbeným horským střediskem. Dnes je to malé kosmopolitní sídlo, kde vedle sebe žijí Barmánci, Nepálští, Gurkové, Indové, buddhisté, hinduisté, muslimové a další. Po místních cestách turisté míjejí vesnice s velmi přátelskými obyvateli. Na výpravu je dobré si vzít i nějaké laskominy a další drobnosti pro děti. Tyto věci je však lepší předat místním dospělým. Děti se totiž o ně rády perou. Neopatrný turista tak dokonce může skončit pod hromadou školáků a do vysvobozovací akce se musí pustit místní dospěláci. Přespává se na vesnických usedlostech nebo dokonce v klášteře. Mnichům je pak dobré poděkovat třeba v podobě $1, načež turisté obvykle dostanou ještě požehnání na další cestu. Šanská náhorní plošina je pojmenovaná podle státu Shan, kde se rozkládá. V horách lze narazit třeba na Litpao, který nemluví barmsky. Jejich jazyk je tak důležitou výbavou místních průvodců. Vesničané se živí převážně zemědělstvím, takže okolní hory jsou pokryty pestrobarevnými políčky, na nich se pěstuje rýže, čaji, papriky nebo kukuřice. Ženy na stavech vyrábějí šály nebo tašky. Výroba jedné takové tašky trvá třeba 2 dny a dostanou za ní $4, tedy necelých 100 korun. Značnou práci těmto horelům přidělávají monzunové deště, které často poničí už tak chatrné cesty. Na jejich opravy vyrážejí celé vesnice a do práce se zapojují také děti. Dětská práce není v Barmě výjimkou. Několika denní túra končí u jezera Inle. Je dlouhé 22 a široké 11 km, ale rozpoznat břeh je téměř nemožné, protože je pozřela bažina. Tomu jsou přizpůsobeny i domy, které stojí na kůlech a důležitým dopravním prostředkem jsou lodě. Nejen pro dopravu, ale i pro tradiční rybaření. A místní rybáři jsou mistři ve svém oboru. Asi nikde jinde na světě neuvidíte techniku, kdy rybáři pádlují nohou. Na jezeře jsou i plovoucí pole, zejména rejčatová nebo trhy. Život se odehrává v 17 vesnicích, které jsou buď přímo na vodě, nebo na březích. V horách nad jezerem v 1,5 kilometrové výšce leží hlavní město státu Shan, Taungsimyo. A to je proslavené svým balónovým festivalem, na kterém se potkávají 100 000 lidí a odehrává se na začátku úplňku. Jednotlivé týmy vypouští do vzduchu horkovzdušné balóny v podobě zvířat. Zajímavé je i večerní představení, kdy jsou balóny vybaveny třeba raketami. Všude hraje hlasitá hudba, v provozu jsou diskotéky a atrakce. Celá událost poněkud připomíná Matějskou pouť.
Barmy prostě přicházejí prvky globální kultury. Znalci však přirovnávají zemi k Thajsku před několika desítkami let. 50-milionový stát, který má od získání nezávislosti na v roce 1948 za sebou znárodňovací experimenty a 50 let vlády vojenské chunty, se propadl na ekonomicky nejslabšího hráče v regionu. Za britské nadvlády to přitom byla druhá nejsilnější ekonomika v jihovýchodní Asii. Dnes už má civilní kabinet a tuhé poměry se uvolňují, i když jen velmi zvolna. V pozadí vládnoucí strany nadále stojí armáda a představitelé vojenské chunty. Tající ledy ovšem připomínají všude přítomné portréty nejznámější barmské dizidentky a nositelky Nobelovy ceny za mír Suu, která strávila mnoho let v domácím vězení. V posledních letech byly propuštěny také stovky politických vězňů. Na cestě Barmou se nedá vyhnout 5milionové metropoli Yangon, dříve Rangoon, města bohatého na památky, kterým vévodí monumentální pozlacená pagoda Shwedagon Pája. Jejíž historie sahá až do 6. století před naším letopočtem a v jejich základech se má ukrývat 8 budhových vlasů. Je to jedno z nejvýznamnějších poutních míst v Barmě, takže asi nikoho nepřekvapí, že v tomto komplexu potká tisíce lidí, kteří se sem přicházejí modlit a rozjímat. Yangon je pulzující město s tržišti a restauracemi na každém rohu. Někdy má člověk pocit, že kdo umí vařit, hned si na ulici otevře stánek s nudlemi. Jí se všude, v zapadlé uličce, ale i na rušné 4proudovce v centru, kde strávníka míjí tisíce aut. Chybí ovšem motorky, které jsou zřejmě nejdůležitějším dopravním prostředkem v Barmě. V Yangonu však od roku 2003 jezdit nesmějí. Mezi lidma kuluje řada pověstí, proč tomu tak je. Třeba, že jeden motorkář ukázal na armádního generála výhružné gesto, nebo že se na motorkách dají rozvážet pro demokratické letáky, či že se na motorce zabil generálův syn. Úřady zákaz vysvětlují bezpečností a zároveň dodávají, že na tom nehodlají nic měnit. Na motorkách si tedy turista v Yangonu nezajezdí. Ulice všech barmských měst a vesnic pokrývají rudé fleky. To je způsobeno žvíkáním betelu místního života budiče. Barma je živá a stojí za to ji poznat. Jak zpívají v parafrázi britské kapely Clash yangonští rockeři, Yangon calling, tedy Yangon volá.